Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v tomto videjku si ukážeme a vysvětlíme, jak bude fungovat nový tank ranking systém. Nezaměňujte si to s rankedama, s hodnocenýma bitvama, jedná se o hodnocení na tanky. Jdeme na to. Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k App Gallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás. Pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slevových kuponů dostupné pro všechny hry z App Gallery. Pro klejmnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Věrnostní odměny si můžete klaimnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci 3 čtvrtě roku každý měsíc vyzvedávat 40 eurový slevový kupon. Kupony klaimnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru kupony a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support Discord, jenž naleznete v popisku videa. Nový ranking systém. Dle mýho, dle mýho, názoru, to je to, o čem VGčko mluvilo, jakože brzy přijde náhrada za Marks of Excellence, za vítězní zaky na děle, který můžeme znát z PC vodka. Vy, co nevíte, co jsou vítězní taky na děle, tak není asi nic jiného, než si to vygooglit. V podstatě dostáváte znaky za dělo za to, jak dobře hrajete s tímhletím strojem. VGčko přišlo do Blicu s tímhletím docela zajímavým mechanismem. Já jsem byl ohledně toho docela skeptický. Přišlo mi je to jako docela blbost, ale reálně je to za mě osobně jedna z nejzajímavějších věcí, kterou VG předalo za poslední dobu. Pro mě jakožto hráče, který v týře nemá co dělat, který má založený už několikátý účet právě protože v týře nemá co dělat a konečně je tady nějaký zaj zajímavý motivátor, který mě nutí tu hru hrát. Jedná se teda o nový hodnocený systém. je tady novinka, takže vy co umíte anglicky, můžete si to tady, můžete si to tady přehrát, přečíst nebo kouknout na to videjko, tam jsou české titulky. O co se vlastně jedná? Nutno říct takhle hnedka na začátek, že a ten ranking systém se zatím testuje na T77. Jediný stroj, na kterým je zatím ten ranking systém, tak je právě T77, která je teďka v shopu. V příštím peči, v peči 9.1, bude ten ranking systém nebo měl by být na všechny tanky ze hry. A to je, jestli budete moc prostě grandit rank na vašem oblíbeném tanku nebudete muset uh, utrácet goldy, abyste si ten ranking systém vyzkoušeli. Uh, o co teda jde? Je to způsob, VG to definovalo jako něco, co uh, vlastně ještě předtím, než bitva začne, určí, jak dobrý jste hráč. Uh, to je jeden důvod. Druhý důvod je prostě váš osobní důvod uh, hrát a mít co největší čísla, protože prostě všichni chceme v týhle hře největší čísla. Jak funguje ten ranking systém? Uh, funguje tak, že máte celkem 50 ranků, 1 až 50, a uh, a rank upujete za zkušenosti získané na vašem stroji. A když, to, když dosáhnete prostě gólu zkušeností, dostanete rank up. A tady uh, narážíme na jednu věc, která se mi úplně nelíbí, a to je, že ty rank upy stojí kredity. Uh, první rank up z ranku 1 na rank 2 stojí 50 tisíc kreditů a každý další rank se ta cena zvyšuje o 14 kreditů. Minimálně na týru 8. Nejsem si jistý, jestli budou... Uh, ty ceny těch ranků stejný na různý týry. To zatím nemůžu vědět, protože zatím je jenom jeden jediný tank, má ten ranking systém, ale minimálně na osmičkách uh, stojí ranka 50 000 kreditů a pak plus 14 každý další rank. Uh, VG tím argumentuje, je to, v tom, uh, je to v těch novinkách napsaný dole v FAQ, že je to něco, co vlastně ukazuje vašim teammateům a nemákům, jak jste dobrý a proto byste si za to měli zaplatit kredity. OK, hele, já jsem, my, my jsme to nějak na streamu počítali, že pokud byste chtěli udělat jako rank 50 na všech tancích veře, tak vás to bude stát v řádech miliard kreditů. Ale je nutno podotknout, že ono zas tak rychle jako ty ranky negrandíte, aby to stálo tolik. Nejsem si jistý, jestli se ty zkušenosti na tom daném tanku pro ten rank budou počítat znova od PC 9.1. A nebo plácnu, pokud máte na nějaký desítce nebo na nějakém tanku naježděných x milionů e, zkušeností, tak sám to bude jakoby započítat, jako byste to už měli od expen. A to nevím, opět věc, kterou zjistíme až v peči. Každý desátý level, e, každý desátý level, já nevím, jestli to tady jde někde zobrazit, asi ne, každý desátý level e, musíte udělat takzvaný promo. A e, pro to promo potřebujete určitý počet medailí. Uh, co, což vlastně definuje trošičku ten skill-based model tady dle toho, tady dle té mechaniky. Uh, Kdyby, abyste rankapovali na ty vysoké ranky, tak potom potřebujete i MK. Takže to znamená, že totálně 42% lopata pravděpodobně nebude mít rank 40, kde už potřebujete MK, uh, nebo minimálně ne s desítkama, protože takovýhle lidi prostě nemývají desítky, uh, nebo nemývají skill uh, hrát na desítkách. Použel Tady přesně není vidět, v těch novinkách není ta přesná hodnota, kolik potřebujete. Ve zkratce, na desítce, pardon, na desítce potřebujete 15 třetích tříd anebo vyšších, na 20 15 druhých tříd nebo vyšších, na 30 nějaký počet prvních tříd, na 40 2 myslím a na 50 c 7 MK. A, což, OK. Já jsem říkal včera na streamu, k jehož záznam je veřejný, takže jste se pravděpodobně mohli podívat, možná se to slyšeli, že se mi právě tady to utrácení kreditu nelíbí, že hráči, kteří mají hluboko do kapsy a nemůžou si třeba dovolit, nebo mají problém kupovat byť i těch tří tanky, tak budou mít problém utrácet kredity tady uh, v tom ranku. To je pravda. Na druhou stranu ten ranking systém je uh, cílený hlavně na hráče, který tý, nebo je to spíš takový ten pozdní content v týře nebo na hráče, který mají Nahráno hodně a chtějí třeba hrát svůj oblíbený tank. Samozřejmě může se vám stát, že budete chtít tryhardit prostě rank a budete casual hráč. Na druhou stranu, většinou to je tak, že čím lepší hráč, tím víc kreditů má nebo tím víc kreditů je schopný vydělat. A co tím chci říct? Vy. V pozdních fázích, třeba teďka víte, mám rank 25, na té 77 se a už potřebuju, už jsem potřeboval nějakých 40 tisíc expů na rank up. A ten rank up mě teďka stojí plácnu 150 tisíc kreditů. Ale těch 40 tisíc expů už jako dělám fakt dlouho. A pokud to je s nějakým prémiákem, tak v podstatě za dvě bitvy jste vydělali na ten rank. A potom, když v pozdějších fázích opravdu potřebujete desítky a desítky, ne listovky bitev na jeden rank, tak se těch 100 000 kreditů za ten rank úplně ztratí. Uh, ovšem, těch prvních 10-15 levelů opravdu vypláznete milion, ani nevíte jak. Uh, je nutný podotknout, že se do... Prostě bere se to za celkového počtu expu na, tanky, na tanku. To znamená, počítají se do toho boostery, počítají se do toho násobky. Takže pokud máte třeba pěti násobky, tak samozřejmě budete ty ranky uh, grindit rychleji. Ale pak se vám stane, že se můžete staknout buď na tom, na tom takzvaném promu, na tom desátém, dvacátém, nebo prostě na tom, na tom kulatém levelu. A, takže to by byl samotný ranking systém. V podstatě nemá to žádný další efekt, jenom se tím poměřujete virtuální pindíky, anebo nebo prostě je, je, to pro vás motivace, co v té hře dělat, nebo věc, co v té hře dělat. Mně se tady to upřímně fakt líbí, jsem rád, že to v té hře je. A, Grindím prostě rank na t 7 což je tank, který by mě asi tolik nebavil. Je to skvělý tank, je to skvělý tank. Uh, bude na něj videjko, případně se fakt podívejte na ten včerejší záznam streamu, kde jsem tři a půl hodiny hrál T7 sedmičku, kde tam kontentu bude spousta, ale na to, že to je neúplně zábavný tank pro mě na hraní, tak mi baví to hrát a baví mě grindit, včetně vyhrávat a nahánit tam ten rank. Takže tohle to by byl samotný rank. Pak tady máte tady ty tokeny. Máme tady tři tokeny a opět tady je další věc, která se mi nelíbí. abyste si ten token zaktivovali, tak potřebujete utratit flíčka. Zleva doprava je to v řádech plus minus nějakých 10 nebo 11 až 33 tisíc flíček. Potřebujete flíčka, abyste si odemkli tady ten token. Ty tokeny sám odemykají. Tady ten na levelu, myslím, 7, tady ten na ranku 7, tady ten na ranku 9, tady ten na ranku 11. v podstatě jediný, k čemu to je, vy za věci v bitvě, za killy, za udělený damage a za uh, asistovaný killy získáváte bodíky a za ty bodíky se vám zvyšuje level tady těch tokenů. Uh, vždycky na kulatým levelu se vám zmí, změní barvička. Uh, takže to koresponduje s tím rankem. Uh, že jo, 0 až 10 je šedá, 11 až 20 je uh, modra, uh, zelená, 20 až 30 je, uh, že jo, Modrá, 40 až, 30 až 40 je nějaká oranžová nebo žlutá a 40 až 50 nebo 50 je taková ta tmavší zlatá. K čemu tady ty tokeny jsou? V podstatě úplně k ničemu, jenom je to prostě counter. Je to counter, kolik jste dali killů za tu dobu, co prostě grandíte rank s tím daným tankem. Kolik jste dali, nebo kolikrát jste dali damage větší než to. nebo prostě kolik jste dali damage. Jinými slovy, tady to je úplně irrelevantní. Myslím si, že to ani nikdo jiný nevidí. Je to jenom pro vás, prostě counter, další věc, kterou můžete prostě zlepšovat uh, pak se vám tady mění barvičky. To je fakt v podstatě jediný a celý princip tady těch tokenů. Myslel jsem si, že to třeba bude, když splníte nějakou tu úroveň, třeba se dostanete na tu desítku, nebo za každý level toho tokenu, tak se vám třeba dá nějaký pětiprocentní bonus k expum. Bohužel to tak není, myslím si, že by bylo fajn, kdyby to bylo udělané takže i za expení tady těch tokenů, že ty tokeny by vám dávaly pak nějaký separátní bonus, právě třeba nějaký procentuální bonus k celkovému získávání expu do toho ranku. BGčko se rozhodlo tomu nedát jako žádný efekt. Je to myslím škoda, tady ty věci se daly nějak využít líp, nebo mohli mít ještě nějaký side effect. A každopádně, tohle to by byl ta ranking systém. Za mě zajímavá věc, která vydrží na dlouho, ono fakt udělat ten rank 50, pokud vysloveně nemáte 205 násobků v garáži, bude docela challenge, bude to vyžadovat stovky bitev na tom tanku, bude to vyžadovat hrát prostě dobře, vyhrávat, protože samozřejmě za VIN je nejvíc expu, nebo víc expu než za prohru. A, ačkoliv to není. Není to úplně stejný koncept jako gunmarky, které jsou teda zdarma, nemusíte tam platit ani kredity, ani volné zkušenosti. Tak je to do jistý míry skill based a je schopný, nebo jste schopný vaším dobrým gameplayem grindit o něco rychleji. A samozřejmě prostě pokud máte nějaký pětinásobky, nebo pokud vám padne nějaký pětinásobek z battle passu nebo z bedničky, tak je cool to odehrát na tanku, kde, zbí, kde prostě farmíte ten rank, protože prostě máte, pětinásobek expu za bytů, logicky. Za vin. Takže tak, já si zavěřím, myslím, že to je fakt zajímavá věc. Rozhodně se, rozhodně v následujících dnech budu na streamu hodně, hodně hrát T77, grajím tam ten rank, už jsem v polovině, ještě dlouhá, dlouhá cesta přede mnou, tak uvidíme, jestli se nějak zvládnu dohrabat na ten rank 50. A teda v peči 9.1 nám začne taková nová éra, kdy jeden asi z hlavních kontentů streamu, že budu prostě farmit ranky, nebo budu farmit ranky na tancích, na rank 50, na mých oblíbených tancích. A je to fajn, je to, pro mě to je osobně fakt fajn věc. asi víte, že mám prostě svůj hlavní účet, 80 tisíc bitev, všechny desítky. Na tomhle účtě skoro 8 000 bitev, skoro všechny desítky. Já v týře nemám co dělat. Každá takováhle věc, která mě u té hry udrží o něco díl, je pro mě, ale taky pro vás, pro vlastně udržitelnost mýho kontentu a streamu velmi, velmi důležitá. Takže já tady to kvituju z 80%. Z 10% se mi úplně nelíbí ten koncept, že musíte utratit nějaký fríčka, nějaký kredity ale vem to čert, nic s tím neudělám, mohlo to být horší a 10% je, že šlo nějak využít tady ty tokeny, které mají fakt jenom efekt, že mění barvičku a můžete prostě farmit lepší barvičku. Takže tak, určitě budu moc rád, když mi do komentářů napíšete váš názor na ten rank, na ten ranking systém, co si o tom myslíte, jak se vám to líbí, co byste tam třeba upravili a samozřejmě třeba na jakém tanku budete vy svůj první rank 50, pokud teda nemáte T7. -7 na jakém tanku budete v 9 jednice nebo v příštím peči Grandi Trank 50. Všechny komentáře čtu, i když na něj neodpovím nebo ho neosrdíčku, tak komentáře čtu. Takže rozhodně nebojte se, nestejte se, napište komentář a zajímá mě váš názor na ty ranky. Tak jo, já vám moc krát děkuji za sledování tohoto videjka, doufám, že vám tady to videjko dalo nějaké informace, že odcházíte trošičku chytřejší, než jste na to video přišli. No a my se vidíme buď u dalšího videa, anebo zítra na streamu, kdy budu grindit uh, rank 50 na T7. Díky moc, mějte se moc pěkně a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.